Za devatero obchody a devatero parky odehrává se příběh naší pohádky. Tam, kde žije královna zlá a její dcera pohledná. Dceři bylo krásy dáno z hůry, královna zas dobře píše na tabuli. Ale té víc než mrštné ruky a bystrosti se zachtělo, chtěla mít nejen dobrou mysl, ale i krásné své tělo. V takovém domě, kde dobro a zlo se spolu bratří, jistě člověk něco zajímavého spatří. Tak pojďte, pojďte podívat se, co dělá zrovna naše plešatá, však lstivá královna. Zrcadlo, zrcadlo, kdo je na světě nejkrásnější? Vážený pane kolego, můžete mi říci při našem exámenu 5 inspiračních zdrojů Beethovenovy kompoziční tvorby? Cože? Toho starého plesnivého a hluchého dětka mám tady říkat? Proto se z toho zblázním, no počkej, já si vzpomenu. Jo. Tak, Haydn, německá lidová píseň a tanec, Kantova intonace, velká francouzská revoluce. Na já. A Bach. Na já. Co ty na to? Správně. Vy, má paní, nádherná jste, jiné však více vlasů roste. Vaše nevlastní dcera krásná, že nemá vaše geny, věc je jasná. Cože? Cože? Mejsnarka? Tak to teda ne, to teda ne. Mejsnarku zavedeme do lesa a ostříháme jí vlasy. Já, královna nádherná, co ví, co je dobré pro svůj lid, posílám tebe na úkol, abych i já měla v duši klid. Mejsnarka má špatné úmysly v srdci. Říkala, že mě chce sesadit z moci. Taky mi vzala mé drahé šperky a nešla se mnou na kuželky. Aby se poučila dívka nesmělá, zbav jí jednou provždy její krásy. Chci po tobě jen jediné, Hajný. Přines mi mejsnarčiny vlasy! Hajný je osoba poslušná své paní. Ona ho platí, i když stučnou daní. Ale srdce to on velmi dobré má. Inu, uvidíme, čemu Hajný přednost dá. Dobře, obětuji teda svoje nové žíně. Co počne si teď v lese dáma, opuštěná a docela sama? Nic moc, dřevo schnilé, furt lepší než kemelec. Mezitím v zámku královna se těší, že krásná bude i se svojí pleší. Zrcadlo, zrcadlo, kdo teď je nejkrásnější? Vy, má královno, jste krásná. To je přeci věc jasná. Sněhurka ale stále svoji hřívu nosí. To, co máte vy, to nejsou vlasy. Cože? To si ze mě děláš? Prosím tě, to snad není možný, tohleto. Já se z toho ale zblázním.
Já tu mejsnarku zničím, já jí prokleju a teď počkej tak a jdu na tebe. Ty se ještě budeš divit, kdo je tady nejkrásnější. Příběh zdárně končí, Sněhurka byla zachráněna. Její krása teď princovi patří, jeho klíčem byla vysvobozena. Od té doby žijí šťastně spolu, ve smíru a taky bez rozporu. No a královna? Jaká je její situace? Inu, byly jí přiděleny veřejně prospěšné práce. A tak musí v trpasličím domě v raní době učit všechny trpaslíky formám, historii, no prostě hudbě. Tak, zazvonil zvonec čistým komorním a tím končí i naše krásná pohádka. Více vlasů rost, sakra. Prdele. Co kudy mám nesnídat, člověč? Co dokola, jo, tak zrcadlo. Kdo je na světě nejkrásnější? No povídej. No, co myslíš? Podívej, jak mi to sekne dneska. Tak co, je to dobré? Můžeme? Nemůžem? Můžeme? Nemůžem? Můžeme? Nemůžem? Můžeme? Ne. Tohle dozadu, jo. No a můžete, že? A měl jste to pod tím, že jo? Pod tím, no. Tak tím skryjem tu žabku. Ty vole, až ty tady nevíte, to si tu vyspírá tyhle stoje, tak to musí dělat tady. Nemůžu je rovno být, protože tam je nějakou skvrnu mokrou. Jo, aha. Jo, jak se s tím je, ale? To mě zatlačil dolů. A jak to mám asi zatlačit dolů? Tak, a teď jenom zatlačil dolů, pojďi. Tak, a teď to zkus vednout. Zaplač. Jak mohle vytáhne tak nůžky. Výborně. To je nádherný den.
ptáčkové zpívají. Připravit, pozor, můžeme. Kurva, dobře. Sorry, v pohodě, připravit, pozor, můžeme.